dnešním dílu našeho podcastu se zaměříme na jedno hodně aktuální téma. Já jsem Martin Tománek a mám tady dnes dva hosty. Jednoho tradičního, Marcela Vanducha, investičního analytika. Marceli, ahoj. Ahoj Martine, dobrý den všem posluchačům. A potom jednoho speciálního, kterým je Honza Brejl, obchodní ředitel finanční skupiny Partners. Honzo, ahoj a díky, že jsi přišel. Ahoj, dobrý den. To dnešní téma je vysoce aktuální a zní jednoduše dlouhodobý investiční produkt. A pánové, začneme hned zostra. Máme tady transformované fondy, tedy to takzvané penzijní připojištění. Potom tady máme účastnické fondy doplňkového penzijního spoření. A ještě k tomu nově od začátku letošního roku máme k dispozici onen zmíněný dlouhodobý investiční produkt. A právě na ten se dnes zaměříme. Nicméně, myslím si, že už je z toho taková poměrně jako solidní džungle. Mnozí se v té záplavě finančních produktů, různých fondů a penzijních řešení ztratili a jsou ztraceni úplně jako kompletně. Takže ze všeho nejdříve mě by zajímalo, Honzo, asi poprosím tebe, co to vůbec investiční, dlouhodobý investiční produkt je a jaký je jeho, jak říkají hezky Francouzi, raison d'être? Tak já bych začal tím, co vlastně to není, protože vlastně dlouhodobý investiční produkt není produkt. To je potřeba si říct a klienty a lidi to může hodně mást. Když se podívám do historie, kdy vlastně o tomhle nástroji se bavíme už další dobu, tak původní název, který u toho byl, tuším, že dlouhodobý investiční účet. Přesně pak tak. To byl dlouhodobý penzijní účet. To se nelíbilo penzijním společnostem, protože ono by se to jmenovalo penzijní, ale nemohlo by to distribuovat. Takže nakonec to skončilo u dlouhodobého investičního produktu. Ale produkt to není. A není to produkt proto, protože sám o sobě nic neumí. Ono je to taková schránka, taková obálka, do které si mohu dát různé produkty z investičního světa a tyhle ty produkty po splnění podmínek, což je pokud ta smlouva trvá alespoň 10 let, nebo investuji 10 let a ukončím ji v 60. roce života, tak si můžu odečíst zdaní až 48 tisíc ročně. Tenhle ten limit je společný pro penzijní připojištění, ale i pro investiční životní pojištění. Ale tohle je vlastně DIP, schránka, obálka. A promiň, toto si myslím, že by bylo dobré tady zopakovat. Zmínil si dvě podmínky pro ty daňové odpočty, a to je tedy 60 let věku klienta a ta druhá podmínka. Je minimálně 10 let trvání smlouvy. 10 let trvání smlouvy. Super. Když se podíváme do okolních států, ale já teda mám na mysli spíš na západ od našich hranic, tak obdoba toho DIPu, samozřejmě pod různými názvy, tak v těch státech je to poměrně běžná věc. Vnímáš to tedy pozitivně, že s tím vláda přišla? Ne, určitě. Ten produkt je především jako zajímavý pro mladší generaci, protože teďka nedávno jsem měl nějaký průzkum, kde vlastně bylo vidět, jak si Češi spoří nebo investují na stáří. A u mladých lidí název, cokoliv má v názvu penzijní připojištění, tak je vlastně málo atraktivní, protože penze, že jo, to je daleko, nechci. Ale když je něco investičního, tak je to atraktivnější a zároveň protože oproti penzijnímu připojištění, které je, bych řekl, asi bezpečnější, jednodušší na pochopení a interpretaci, tak DIP umožňuje klientům výrazně větší volnost v tom, kam své prostředky vloží. Můžou to být akcie, podílové fondy, můžou to být různé tituly, ETFka. A díky tomu vlastně člověk, který se trošku víc zajímá o tu investici, a jako, že si myslím, že dnešní mladá generace už je trošičku edukovanější v tom, tak je to pro ně zajímavější, si mohou vybrat. Zároveň je to zajímavé i v tom, že to není produkt, který je zakonzervovaný v nějaké strategii, kterou mi dává penzijní společnost, ale mohu měnit sám si jako klient v průběhu času, i když smlouvu uzavřu ve 20, tak během těch 40 let můžu přecházet mezi tituly podle toho, co je atraktivní, co není, ale samozřejmě to je důležité, abych tomu rozuměl. A pokud nerozumím, tak mám finančního poradce, který mi s tím poradí. Perfektní. Takže ta svoboda volby, jestli to chápu dobře, vlastně tady naznačuješ, čtu trošku mezi řádky, že je sice skvělá věc, ale musím vědět, co dělám, a pokud nevím,
tak to může vlastně dopadnout i potenciálně špatně pro mě, pokud nemám dobrého poradce, myslím. Ano, může, ale pak si nesu odpovědnost sám za sebe. Mm-hmm. Pojďme ještě k jedné věci. Malinko, možná už jsme to tady trošku nakousli. Kdo vůbec DIP může nabídnout klientovi? Tak DIP, takhle nabídnout ho může distributor oprávněně distribuovat, ale dobré si říct, kdo může vlastně DIP vytvořit, nebo kdo může naplnit tu schránku. To jsem měl na mysli. Jo. Jo, takže tu schránku nebo tu obálku může naplnit banka, spotřební nebo úvěrové družstvo, obchodník s cennými papíry, investiční společnost, samostatný investiční fond, anebo zahraniční poskytovatel s obdobnou činností, jako jsme si řekli. Mm-hmm. Ad absurdum, když bychom to řekli, co může být v té obálce, tak je to vlastně cokoliv od de facto běžného či spořícího účtu až po akci, nějaký jako samostatný titul. Proto, aby to mohlo být v DIPu, tak ale musím vědět, že právě ten poskytovatel toho produktu mi dá k tomu reporting, to znamená, dostanu to potvrzení, že ta smlouva může být až do 60 let, že minimálně 10 let a zároveň mohl pro finanční úřad dostat takzvaný papír, kde si to odečtu každý rok. Rozumím. Ty jsi teď zmínil, co tam může být v té, jak jsi to řekl, obálce, v té, řekněme, schránce, a to jsou různé třeba podílové fondy nebo burzovně obchodované fondy, jednotlivé akcie, nebo třeba spořící účet, si říkal, i když to je asi poněkud, to by byla zvláštní příprava na stáří, ale dobře. Co tam být nemůže? Já poprosím Marcela. Myslím, že Marcel tady bude, ano. Ale tak, téma. Takový je často používané investičních nástrojů, tak mě napadá, nebo to tady, co tady často taky umíláme, tak mě napadá, že hlavně to jsou kryptoměny, které tam být nemůžou, a nebo dloupisy, které nejsou obchodované na trhu. Jo? To znamená takové ty nelikvidní dloupisy, které tady třeba na českém trhu jsou často nabízené, nějaké ty formy korporátních dloupisů, tak to je asi nějaký takový nejčastější nástroj, s kterými se můžeme setkat. Ale jinak ty standardní investiční nástroje typu akcie, akciové fondy, dloupisové fondy, třeba hypoteční zástavní listy nebo dloupisy, které se obchodují na burze standardně, tak ty se nabízet dají. Já to možná doplním, aby to právě nemadlo posluchače, třeba právě penzijní připojištění tam být nemůže, stejně ani penzijní společnosti nemohou poskytovat DIP, což je takové jako zvláštní, že se nám rozdělí ten trh na toho poskytovatele toho standardního penzíka takzvaného a ty ostatní, kteří oba poskytují produkt na zajištění stáří, ale mají to jasně vymezené pole. Což mimochodem určitě přispěje konkurenci, trošku může rozhýbat některé penzijní společnosti, které vlastně měly hegemonii na tenhle ten jako produkt na stáří. Rozumím. Pojďme. Ale já možná ještě, jestli si to můžu takovou drobnost, já hlavně DIP, jak tady Honza říkal, jak bylo řečeno, tak je vlastně jenom taková schránka, jo, která vlastně nabízí nějakou možnost skovat pod ní různé typy investic, na které jsme doposud zvyklí. Jo? To znamená, to asi problém není. Ta schránka má nějaké ty parametry, těch 120 měsíců, anebo do 60 let. Je tam ta možnost využívání toho daňového odpočtu, to je rozdíl proti těm standardním investičním nabídkám. Ale co tam chci říct, a co si myslím, že je poměrně hodně důležité, je tam nějaký takový psychologický efekt, že prostě spoustu, možná i mladších lidí si daleko víc uvědomí, že je potřeba se na to stáří zajišťovat a pak, když začnou včas a opravdu budou využívat, řekněme, ty možnosti toho DIPu jakoby naplno, jo, z pohledu toho odkládání prostředků, tak opravdu za těch 30, 40 let opravdu mohou být zajištění, to mohou být i přes 10 milionů se můžou dostat při kvalitně zvoleném produktu. A to už může být i za těch 30 let velmi dobré zajištění na stáří a tomu státu to možná i uleví, jo? Protože ten stát třeba nebude už vyplácet takové důchody a ty lidi v tomhle už neproduktivním věku budou velmi dobře zajištění. Pánové, ono to tady padlo, ale jenom v rychlosti shrnutí nějakých výhod DIPu, co by mohlo zaujmout třeba i ty mladší ročníky, proč by do toho tedy měli jít?
Já bych začal jako společenskou výhodou a to je právě to, že DIB by mohl přivést k investování výrazně větší masu, kterou, což potřebujeme, aby, ne, aby ty prostředky dlouhodobé neodkládaly do těch spořáků a do nějakých polštářů doslova. Tak to je ta první jako výhoda. Druhá je to, že to je produkt, který je pro klienta velmi flexibilní a může si zvolit podle svého investičního horizontu a jeho profilu ten nástroj nebo ty nástroje, které vlastně má rád. Pokud třeba i něčemu fandí, nějaké technologie, tak si může tam to portfolio trošičku okořenit. Mm-hmm. A především je tam ta daňová úleva. Respektive pokud, jak jsem říkal, můžu až 48 000 ročně si odečíst z daňového základu, mm-hmm. což může vyústit v absolutní částce až 7 200 Kč ročně vratky na daních, což není malá částka. A zase pokud ji zpátky vrátím do toho systému, tak mi multiplikační efektem přinese ve stáří výrazně víc peněz. Mm-hmm. Marcel, něco k těm výhodám chceš? Ale já si myslím, že ta atraktivita pro ty mladé lidi je jako velmi důležitá. Jo? To znamená, je tam nějaká ta šíře toho výběru. A když bych to měl srovnat třeba s DPSkem nebo s účastnickými fondy doplňkové penzijní spoření, tak opravdu lze tam postavit jako výrazně kvalitnější investiční řešení a s zajímavějším výnosovým potenciálem. A pořád je to v nějaké takové jako úrovni toho, že to není nebezpečné s nějakým srovnatelným rizikem, řekněme. Mm-hmm. Je tam ještě jedna velká výhoda, to je ta liberální část a flexibilita. Dneska vlastně pokud já se rozhodnu změnit penzijní společnost, tak je to nějaký administrativní proces. Nová smlouva, převádím prostředky a tak dále. Za to u DIPu já vlastně můžu mít DIP složen z nějakých 5 rámcových smluv například a pokud se rozhodnu, že půjdu investovat někam jinam s někým jiným, tak jednu přestanu platit a vlastně vyměním a doplním ji novou. Stejně tak v rámci DIPu, abych nedodaňoval, tak v rámci těch x desítek let, co vlastně existují ty jednotlivé smlouvy, tak já mohu ty prostředky mezi sebou převádět, aniž bych dodaňoval. Takže ji mohu měnit velmi flexibilně, protože ukončit jednu rámcovou smlouvu, vypovědět investiční společnosti a převést prostředky na jinou je poměrně jednoduchý nástroj a díky digitalizaci dneska už se to dá dělat skoro i v aplikaci nebo přes internet, bez nějakých návštěv. Což je taky velmi zajímavé, ta flexibilita. To je skvělý. Já se dostanu za chvíli k těm daním, které jsi teď zmínil a jsi mi právě dal další téma, další otázku, ale bavili jsme se o výhodách. Co nevýhody? Vidíte tam nějaké nevýhody DIPu nebo minimálně potenciální nevýhody? Tak to se dá říct obecně, že s každou svobodou přichází odpovědnost. To znamená, že je tam ta nevýhoda může být právě daná tím, že pokud si myslím, že si udělám portfolio dobře a nerozumím tomu, tak můžu splakat nad výdělkem. Stejně tak pokud potkám nekvalitního člověka, který mi to postaví, neodpovídající mým vlastně mému profilu, tak to může být obdobné. A co se týká nevýhod, tak oproti DPSku, kde jsou nějaké regulované náklady, poplatky, tak u DIPu to není, což taky není špatně, protože to umožňuje postavit ty portfolia ze zajímavých podkladů, ale zase záleží na tom, jak ten distributor pojme vlastně tu poplatkovou strategii. Například třeba u nás Partners, tak my u poplatků třeba stropujeme tu nákladovost na 20 letech, takže i pokud si nastavím smlouvu na 40 let, tak v základu platím poplatky pouze na 20, pokud není průběžný. Případně... Bavíme se o vstupním poplatku, pro posluchače, aby měli přehled. Přesně tak. Aha. Stejně tak neúčtujeme žádné průběžné poplatky za správu toho portfolia nad rámec těch nástrojů. A právě může se stát, že pokud se v tom nevyznám dobře, tak narazím na někoho, kdo mi prodává vlastně předražený produkt. Naleštěnou bídu, bych to řekl. To si budu pamatovat. Já bych to možná jako doplnil poplatkově, protože ono dneska je víc nějakých společností, které už jako nabízejí DIP a když se podíváme na trh, tak dá se říct, že jsou takové jakoby
tři modely. Jeden, jak tady zmiňoval Honza, to znamená, mohou tam být nějaké vstupní náklady, pokud jsou v nějaké rozumné rovině, tak je to naprosto regulérní. Mm-hmm. Pak mohou být ale třeba nějaké společnosti, které sice nemají třeba žádné vstupní náklady, ale ty náklady se projevují jakoby z objemu kumulovaného majetku. Tady je potřeba si uvědomit, že to je dlouhodobý produkt a že ten majetek tam bude v čase jako výrazně narůstat. A byť se to na první pohled nemusí zdát, tak to může být jakoby velmi drahá služba. Co je taky důležité k tomu zmínit, protože jsme třeba někde na úrovni nějakých podílových fondů nebo ETF, že tyhle ty poplatky z toho objemu jsou brané jakoby nad rámec těch jednotlivých nástrojů, prostě poplatky, které se vlastně nepromítají do výkonnosti a jsou navíc. To znamená, někde nějaký poplatek 0,2, 0,3 ročně může být v podstatě jakoby za tu službu, může být jako výrazně dražší poplatek, než třeba poplatek vstupní, třeba 3% jakoby na vstupu. Jo. To znamená, je dobré také předtím, než se rozhodnu do nějakého takhle dlouhodobého produktu vstoupit, tak mimo tu kvalitu těch nástrojů se i zamýšlet nad tím, jako co mě to bude v tom čase stát. Zmínil jsem jeden model z objemu majetku, pak jsou nějaké modely třeba typu některých bank, kdy ty banky třeba nabízejí jenom jakoby úzké množství fondů, zpravidla to jsou fondy, které vytvářejí ty banky, to znamená, je tam strašně jako omezená možnost výběru. Nějaké poplatky nad rámec mohou být relativně nízké, ale je zase potřeba si uvědomit a možná je dobré se o tom poradit třeba s nějakými nezávislými finančními poradci, jestli je opravdu vybíraný kvalitní nástroj, protože v tom dlouhém procesu při částce 4000 měsíčně průměrný výnos o procento nižší může znamenat třeba řádově třeba o milion jakoby nižší zajištění, jo? To znamená... Myslíš na konci? Ano. A to může být jako výrazně víc, než je třeba nějaký vstupní náklad. Jo? To znamená, je to dlouhodobý produkt, je to produkt, který opravdu ty klienti by měli vnímat na to, že je dobře jako zajistí na stáří a je důležité dobře vybírat. A v neposlední řadě mohou nastat nějaké varianty, kdy investoři kupují jednotlivé akcie a tam je potřeba zdůraznit, že to je jako výrazně rizikovější. Pokud si investor kupuje akcie jakoby sám, tak je potřeba, aby to portfolio si i sám jako velmi dobře uřídil. Něco jiného je řídit portfolio, takže prostě nakupím akcie a za rok to bude nějakým způsobem fungovat. Daleko složitější proces je to takhle uřídit 30 let. To znamená, někde to hypoteticky může být za nižší náklady, ale také se může stát, že v nějakém extrému na ten důchod takovému typu investora nemusí zůstat jako naprosté minimum, pokud tu investici dobře neuřídí. To znamená, tohle to všechno je, nad tím vším je dobré se zamýšlet předtím, než si nějakou takhle dlouhodobou investici nastavím. Mm-hmm. Honzo, chceš k tomu něco dodat? K tomuhle bych ještě dal jednu. Jsme zapomněli důležitou výhodu, kterou DIP nabízí, a to je to, že mi na DIP může přispívat zaměstnavatel. Zaměstnavatel může vlastně svému zaměstnanci na DIP přispět až 50 000 Kč měsíčně, aniž by to bylo zatíženo odvody a daní příjmovou, což je taky změna, která je spojená obecně s produkty na zajištění na stáří, kdy jsme byli zvyklí, že do konce loňského roku se dělala částka 48 tisíc na 24 a 24 mezi investiční životní pojištění a právě penzijní připojištění. Nově je to jedna suma, ze které si tyto tři produkty a potom přibude ještě produkt dlouhodobé péče, pojištění, tak se vlastně můžou rozdělit. Což je zase zajímavé z toho pohledu, že klient má větší volnost, kam ty prostředky vlastně může dát, tak i ten zaměstnavatel si může rozhodnout část peněz dát do jednoho z těch produktů, ale výrazně to zvedne atraktivitu toho produktu i pro toho klienta. Perfektní. Teď přišel čas na to zdanění, jak jsem slíbil. Pokud mám například, držím v rámci té obálky, v rámci DIPu, držím pár podílových fondů,
Jak to budu mít se zdaněním? Jsou tam nějaké rozdíly oproti té stávající praxi? Tam proti té, pokud se bavíme o zdanění jako kapitálových výnosů, ano, ano, a bavíme se o podílových fondech, tak jsou úplně stejná pravidla. To znamená, výnosy z investic starších než 3 roky nepodléhají jako povinnosti danit. 3 roky od nákupu, od nákupu. Do 100 000 je možný jakoby výběr bez daňové povinnosti během roku. Jo, to znamená, to platí úplně stejně. Ta schránka DIP samozřejmě je nastavená tak, že minimálně těch 10 let tam ty investice budou. Zase na druhou stranu budou to zpravidla jakoby pravidelné investice. To znamená, je potřeba si uvědomit, že kdyby třeba klient ukončil v 60 letech investici, do 60 let si pravidelně odkládal, tak všechno, co poslal poslední 3 roky, tak ten výnos, který je na těch investicích za poslední 3 roky, by podléhal zdanění, nicméně je to poměrně marginální záležitost a je taky možné, že klient nebude třeba potřebovat vybrat úplně všechno. Jo, to znamená, bude primárně vybírat ty starší investice, takže tohle by mohlo nastat, mohlo by to nastat i v momentě, kdy bude třeba převáděno z jednoho DIPu na nějaký jiný DIP, tak se převede úplně celá částka, včetně výnosu na ten nový DIP. A ten výnos, pokud byl vytvořený v kratší době než 3 roky, tak bude potřeba zdanit potom. Do něj mám přiznání. Dobře, takže já bych to shrnul, že u investic v rámci DIP platí obecná pravidla zdanění těch investic, na která jsme už poměrně dlouho zvyklí, a to tedy včetně dividend například. Ano. Perfektní. Tam, Martine, možná tě jenom doplním, dividendy to zase trošku jakoby jiné téma z hlediska daní. Dividendy jsou zpravidla vyplácené jednou za rok, někdy i častěji, a dividendy se musí danit vždycky. Jo? To znamená, tam vždycky dochází jako ke zdanění. Takže i v rámci DIP, tečka. Ano. Výborně. Pánové, já mám tak připravený ještě takový modelový příklad, jo? A jsem strašně teď zvědavý, co mi na něj vlastně řeknete, jestli budete ochotní se o něm bavit, nebo mě trochu usměrníte, ale než k němu přejdu, je něco, co byste ještě ohledně dlouhodobého investičního produktu chtěli říct? Co je třeba ještě důležité, co vás napadá pro naše posluchače, co by měli zvážit? Já možná, Martine, možná jsi se nás chtěl zeptat na to, jakým způsobem se zajišťovat na stáří. Jestli DPS, to znamená účastnické fondy. No, ale to mi neber, prosím, teď. Pardon. Tak to jsem chtěl zmínit. Chtěl jsem ještě zmínit, jako co vychází. Tak nám to řekneš za chviličku. Řekneš nám to za 23. Ne? A já dodám k tomu ještě, že tady nezazněla jedna věc, a to je, pro koho DIP není vhodný. Těch dotazů dostávám hodně, vlastně jestli pro klienta je vhodný nebo není, a ono se dá říct jednoduše. Díky tomu, že DIP má své výhody primárně v daňových odpočtech a příspěvku zaměstnavatele, tak je to velmi jednoduché, a pokud klient nemá zdanitelný příjem, nebo není zaměstnán, nebo v kombinaci, tak je pro něj lepší, aby si udělal standardní investici. A je to z toho důvodu, že právě pokud mám DIP a budu tam dávat ty prostředky, tak je tam ten daňový režim a pak bych dodaňoval. Zároveň to není vhodné pro klienty, kteří již dneska mají rozběhnutou rámcovou investiční smlouvu a chtěli by ji takzvaně zdipovat, to znamená ten příznak tam dát, protože tím si zamknou ty již investované prostředky do toho režimu. Pokud tam budou posílat peníze, tak a budou chtít vybrat část, tak budou se dodaňovat. I když ty peníze tam měli předtím, než se ten produkt stal DIPem. Takže není to vhodný pro stávající klienty. U těmto klientům doporučuji jednoznačně založit si novou smlouvu a tu si dát do té DIPové obálky. Co může být zajímavé, je kategorie pracující důchodce, který nově vlastně za určitých parametrů přijde o státní podporu na DPSku. Ale pokud pracuje a má zdanitelný příjem, tak právě DIP může využít na daňové odpočty, ale pozor, musí dodržet tu 10letou minimální lhůtu. Takže pokud jsem důchodce 60 a dávám si peníze do DIPových produktů, tak musím vydržet do 70, abych tu daňovou úlevu vyčerpal.
To řekl moc hezky, musím vydržet do 70, to je úžasný, perfektní. A výborně, pojďme teda k tomu závěrečnému, protože už taky jsme tady poměrně dlouho, k tomu závěrečnému, jak to říct, no, modelovému možná příkladu, nebo zkrátka té závěrečné diskusy. Máme tady to staré penzijní připojištění, transformované fondy respektive, potom tady máme DPSko, respektive účastnické fondy doplňkového penzijního spoření a teď dlouhodobý investiční produkt. A řekněme, že jsem 40-letý zaměstnanec s poměrně jako solidním příjmem, čili do důchodového věku mám poměrně stále daleko, bavíme se tady o nějakých, řekněme, 25 letech. A v tuto chvíli využívám doplňkové penzijní spoření. Mám ho nastavené tak, jako že jsem na něj zapomněl, dávám tam jenom 500 měsíčně, něco úplně vlastně velice nízkého. Máš na mysli, Martine, transformovaný fond. Co nic neřeší, doplňkové penzijní spoření. Jo. Martin už je dál. Já už jsem malinko dál. Ale teď mě ta novinka, ten dlouhodobý investiční produkt mě teď donutil se zamyslet. Jaké doporučení byste mi dali takovémuto v tomto případě konkrétním? Já vím, že to je těžké, jo, bez znalosti, ale zkusme nějak tu diskusi rozvinout. Já bych začal ještě s tím, že kdyby si nebyl tak daleko, že už bys měl teda to DPS, ale furt ten transformovaný fond, tak určitě utéct z toho transformovaného fondu. Teďka od letošního roku se výrazně zjednodušil přechod mezi fondy, že teoreticky pokud bych chtěl změnit i penzijní společnost, tak mohu vlastně jedním úkonem, ale není to nic složitého. A vlastně ta černá nula, možná červená nula, tak mi nestojí za to, abych vlastně zůstal v tom starém režimu. Aby to nebylo jednoduché pro tebe, tak pokud si budeš platit 500 koruny nadále, tak protože stát chce motivovat lidi, aby si spořili více na penzi, tak se mění i pravidla příspěvků pro penzní připojištění. A vlastně všichni klienti, co si platí 500 a méně, tak přijdou o státní příspěvky, takže přešel by si o státní příspěvek. Cenná informace. Důležitá informace. A zároveň ale stát motivuje klienta, aby se navyšovaly ty příspěvky. A vlastně dneska je maximální státní příspěvek 230 korun při 1000 korun měsíčně úložky klienta. Nově bude až 340 při 1700 korun měsíčně. Takže už je doporučení je zvednout, pokud máš solidní příjem, jak jsi řekl. Dobře, takže zvedám u DPSka. Přesně tak, 1700. A to, co je nad 1700, tak vlastně ta částka až do výše 4000 nad rámec těch 1700 se dělí o ten limit toho daňového režimu, té uznatelnosti. Takže pak záleží na tvém horizontu a na tvé chuti investovat a investičním profilu. A v tu chvíli doporučuji, nevím jak Marcel, ale já doporučuji využít DIP pro ty 4000 korun. Protože je to výrazně flexibilnější. Promiň mi, pro ty 4000 nebo nad rámec těch 1700, co budu teď platit? Nad rámec, jo, to má těch 1700 a ty 4000 nad rámec, takže jsme v celkové hodnotě jako v částce 5700, tak rozdělit to tímto způsobem. Aha, rozumím. Dobře. Co ty, Marcel? Já v zásadě s tímhle tím musím souhlasit, jo, to znamená, dává mi smysl využít tu, respektive takhle, dívám se na to spíš jako obecně, protože ono opravdu záleží strašně, v jakém věku do toho vstupujete, jaký máte časový prostor, jaké máte časové horizonty. Ale pokud se bavíme o nějakém takovém tom modelu 20, 30 let a déle, tak je dobré asi využívat toho státního příspěvku, to znamená těch 1700. To nabízí vlastně jenom DPSko a pak je tam nějaká druhá výhoda, to jsou ty daňové úlevy. A tam už se vlastně můžete vybírat, jestli ten DIP nebo to DPSko. Viděl bych tam dva takové hlavní body. Proč si vybrat ten DIP? První je výrazně zajímavější výnosový potenciál, jenom orientačně, protože DPSko tady funguje někdy od roku 2013, to znamená, má za sebou nějakou zhruba desetiletou historii. Pokud jsem se podíval na dynamické účastnické fondy velkých společností, které do toho jako vstupovaly úplně na začátku,
tak ten výnos proti nějakému, jsou to zpravidla jako globální akciové řešení, to znamená velké světové společnosti, akce velké světové společnosti. Když jsem se podíval na nějaký kvalitní akciový fond, který využíváme v portfolii, který má, řekněme, nějakou jako podobnou investiční strategii, tak ten akciový fond jako nabídl výrazně zajímavější jako průměrný výnos. Dělal jsem si tak nějakou modelaci, kdy to dynamické DPS mělo nějaký průměrný výnos lehce přes 6%. Tenhle ten akciový fond, řekněme... Promiň mi to, že ti do toho... Takže od toho roku 2013? Od toho roku 2013, bavíme se o průměrném výnosu, výnosu za rok, nějaký 6,13. Ten akciový fond, kvalitní akciový fond z nezávislého trhu, měl víc než 10% průměr. Hypoteticky samozřejmě nedá se počítat, že to takhle bude vždycky, ale udělal jsem si nějaký výpočet a jen jako pro zajímavost, pokud by se tam klient odkládal 4 000 měsíčně, tak při tom zhodnocení 6,13, kolik myslíte, že by měl za 30 let? Nebudu vás napínat, někde kolem jako 4 milionů. Kdyby tam bylo zhodnocení těch 10,5, tak to zhodnocení by bylo... Taky vás nemohu napínat, výrazně kolem bylo 9, rozdíl je tam asi 5 milionů. 5 milionů z hlediska nějakého zajištění na stáří, i včetně toho, že v tom fondu, na rozdíl od toho DPS, byl zaplacený nějaký vstupní doplatek někde jakoby na vstupu. Jo. To znamená, tohle to je strašně důležité zvažovat. Ten výnosový potenciál u těch tržních možností, u těch jednotlivých fondů je jako daleko zajímavější. A druhý faktor, jak jsem zmiňoval, ty dvě výhody. Jedna výhoda je ten státní příspěvek, to DPS. A druhá výhoda je ten daňový odpočet, ten DIP. Když takhle ty dvě výhody oddělíte, tak je to opravdu jakoby nějaký dlouhodobý proces a může se stát, že opravdu ty klienti ty peníze z nějakého důvodu mohou potřebovat dřív. Pokud bude mít ty výhody klient oddělený, tak nemusí rušit všechno, kdyby to měl všechno pod DPS, ale zruší jenom jednu z těch věcí, to znamená, nepřipraví se zpětně o ty státní výhody. To znamená, doporučoval bych tuhletu diverzifikaci těch dvou produktů. Děkuji. Já myslím, že svou odpověď jsem dostal, takže... Já bych ještě k tomu dodal, že není špatná varianta, to znamená ať DPS nebo DIP. Pokud klient dává byť korunu v uvozovkách do jednoho z těch produktů, tak dělá dobře, protože potřeba zajistit se na stáří a spoléhat se na státní systém není možné. Takže jo, ať je to DIP nebo DPS, ať ten dá klient 1000 nebo 5000 do jednoho, či do druhého, či do obou, tak je to dobrá varianta. Určitě. Ta demografie, že je jasná, stárne naše populace, takže je nutné se připravit na stáří nějak vlastními silami a nespoléhat na ten stát. Ale já bych tomu chtěl jenom doplnit, to bude naprosto jako nezbytné. Jo, ta mladá generace prostě nemá jinou možnost, než se zajišťovat, protože opravdu bych nespoléhal na to, na nějaký kvalitní život ve stáří, bez toho, aniž bych se o to nějakým způsobem jakoby sám přičinil. Jo, takhle to prostě je. Perfektní. Já myslím, že jsme vyčerpali dneska už ty naše kapacity. Pánové, já moc děkuji za váš čas, za to, že jste dorazili. Já jenom připomenu, že jsem si dnes povídal o dlouhodobém investičním produktu s Marcelem Vanduchem, investičním analytikem, a Honzou Brejlem, obchodním ředitelem finanční skupiny Partners. Díky za pozvání. Díky moc. Díky za pozvání. Děkujeme za pozornost. Hezký den.